Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase pan Jaroslav Bašta. Ex-minister, ex-velvyslanec, spisovatel, já nevím, co bych ještě řekl, moudrý člověk. Pane Bašta, dobrý večer. Dobrý večer. V první řadě bychom se vrátili k tomu vašemu článku, ve kterém jste uvažoval, zdali ta akce těch žlutých vest není podle scénáře barevných revolucí. Mně to připomíná, že to vychází z podstaty z těch lidí, že to není řízené někým ze zadu. Ano, já ale jsem vysvětloval, že můj dojem z celé té akce bylo, že ti lidé, kteří začali to hnutí těch žlutých vest organizovat, tak se právě poučili z těch barevných revolucí a vlastně je použili proti těm, kdo je původně používali. Nezapomínejte na to, že speciálně Francie se velmi podílela na tom, co se na tom arabském jaru, v těch jasmínových revolucích, které se děly třeba v Libii, kde přímo zasahovali v Sýrii. Francie se silně angažovala na Ukrajině. A já, když jsem se na to díval a začal jsem to popisovat, tak jsem právě vysvětloval, že ty barevné revoluce mají tradici. Oni začali někdy v tom roce 2004 nebo 2005 na Ukrajině. V Kyjevě, na Ukrajině, to byla ta oranžová revoluce a pokračovalo to dál a zajímavé bylo, že každá ta další barevná revoluce byla daleko násilnější než ta předchozí a až to končilo teda jednak arabským jarem a pak občanskou válkou v Libii a v Sýrii a pak tím druhým Majdanem na Ukrajině, kdy z toho je válka, která neskončila dodnes. Ale samo o sobě prostě to hnutí má několik těch znaků, které jsou jinak pro ty barevné revoluce typické. Za prvé má velmi výrazný barevný odlišení. To znamená ty žluté vesty. Ten vnější znak. Ten vnější znak, to je první věc. Druhý nemá centrum, takže proti ním není tak, jako to bylo typický pro ty barevné revoluce, takže prostě není snadný proti něm zasáhnout. Za třetí k té koordinaci a k tomu všemu používá sociální sítě. Taky já, když jsem psal v tom článku o tom vývoji těch barevných revolucí, tak jsem upozorňoval na to, že někdy od toho roku 2009, kdy to zkoušeli třeba v Moldavsku nebo v Iránu, tak se těm revolucím říkali facebookový nebo twitterový. Jo, čili... Ale jako zároveň jsem vysvětloval, že můj dojem tady je, že prostě někdo se z tohohle všeho, z té technologie poučil a použil ji proti tomu systému, který ty barevné revoluce vyvolal a platil. Ano, to je zásadní rozdíl. Ano, zásadní to rozdíl. Je zásadní rozdíl a je tam, ale pořád tam zůstává jedno docela vážné nebezpečí a to bylo vidět hned na tom začátku, ale oni to, jako ti lidé, kteří to dělají, tak na to upozorňovali taky. Najednou se tam prostě objevili násilníci, kteří ani neměli ty žluté vesty, protože byli zvyklí, tak jak je platili ve všech ostatních případech, chodit tam v černém se zahalenýma obličejema. Což ty lidi v těch žlutých vestách nikdy nedělali. Ale už tam byly vidět i videa, pane Bašto, jak se
převlíkali lidi, kteří tam přišli do žlutých vest a potom tam dělali ty násilnosti. To znamená, že to jsou ty infiltrovaní, kteří by podobně, jako to bylo v Praze u toho Aeroflotu, kdy taky když tam přišli. Ale tohle se stalo jako na té Ukrajině, že jo, v tom 13. roce. No. Přesně tak. Dokonce tam jsem četl někde, že i v té Paříži tam byli po sechách ostřelovači, podobně jako byli v Kyjevě, kde ale ty tam použili ostrou munici a střílili na obě strany, tak v té Paříži zatím se to nestalo. Ale myslíte si, že tato revoluce žlutých vest, tak že by mohla mít šanci otočit, abych tak řekl, replikou z filmu Kolodějin ve Francii? Oni požadují pád vlády a pád nebo demisi prezidenta Macrona. Ale tak jako... Mimo jiné tedy. No, ale tam je právě na celý ty záležitosti zajímavý, že když do toho oni mají dva typy těch požadavků, nebo dva programy, ten užší a rozšířenější, on o tom docela hezky to zpracoval Radim Valenčík, rozebral, a nejenom tedy on, ale kdy teda rozebíral ty požadavky, nakolik jsou realistický nebo to. A tam je právě zajímavý, že to původní hnutí, tak jak začalo, tak mělo v podstatě, to byla vzpoura proti daňovému útlaku a byla to vzpoura v podstatě střední třídy. A žádný politický požadavky na tom začátku neměli. Tím se to jako původně od těch barevných revolucí odlišovalo. Protože hlavním základem té barevné revoluce je změnit výsledek vole, svrhnout vládu nebo něco. A tyhle požadavky na to, jako Macrone odstup a tak dál, se objevily až v průběhu. Je teda otázka, nakolik to bylo spontánní, nakolik to zase pak někdo zkusil použít, ale tam šlo v zásadě o to, že ta francouzská vláda dělala něco, co si třeba u nás poprvně zkoušel troufat akorát Kalousek, když byl ministrem financí, prostě začala utahovat šrouby, zdaňovat kde co, včetně důchodů a dalších věcí. A prostě tou poslední kapkou, která to způsobila, bylo to, že zdražili pohonné hmoty o 23%. A ono to není jenom... Což byla věc, která se dotkla těch lidí na venkově, protože tam žádná veřejná doprava už dávno nefunguje, tak, aby byla použitelná. Zdražení pohonných hmot znamená také teď přes zimu zdražení topiva. LTO, ano. Topliva, protože oni používají lehké topné oleje, které jsou zdaněn tím pádem stejně jako ta nafta. Navíc tam byla ještě taková ta povýšenost, kdy jim teda vysvětlovali, že příliš znečišťují životní prostředí, takže by neměli jezdit na ten diesel, který mají skoro všichni Francouzi, protože celou dobu byl výrazně levnější než benzín a tak dál. Takže ta první vzpoura souvisela opravdu s tímhle zdražením a proto ten symbol byla ta žlutá vesta, kterou musí mít povinně každý Francouz ve svém autě. Včetně my to musíme mít taky, že jo? No. Máme buď žlutý nebo oranžový. Další která věc, která mi tam zaujala, pane Vašto, chtěl bych slyšet váš názor na to. Všechny barevné revoluce, které jste popisoval, tak měli jeden jediný cíl. Svrhnout legálně a legitimně zvolenou vládu, která se nehodila svým směřováním těm globálním mocnostem, jak říká Radim Valenčík, kdežto Francie
Macron je představitelem vůbec tajtrlíka, loutky, jak to říká Radim Valenčík, slouha slouhů, který se staví do čela, vedle Angely Merkelové, do čela těch států, kteří chtějí právě tu islamizaci Evropy, kteří chtějí, aby to ti lidé francouzští platili, proto to taky byl ten důvod zvyšování daní, protože oni musí těm Francouzům, teda těm imigrantům platit ty dávky a Francie na to už nemá. Už, takže... Ano, a není z čeho. No tam je ještě hezké a tam v tom je prostě trochu toho francouzského ducha, že jo, takže Macronovi začali zásadně říkat Mikron, a mluví o něm jako o plastovém panáčkovi, skoro jak řekl bych z Lega, že jo, nebo z něčeho takového. A je v tom taky určitá deziluze těch, kteří ho volili, protože on vyhrál jako celkem s přehledem prezidentské volby a pak vyhrál ještě v parlamentní volby se svým hnutím. Ale jako když se na to podíváte, tak jako základní heslo měl jako Francie vpřed a teď najednou lidi přišli na to, že je to slouha bankéřů. A najednou jim došlo, že prostě zvolili někoho, kdo přišel z té banky a kdo bude prosazovat to, co chce ta velká finanční oligarchie. A pustil se do toho jako s rozběhem a Francouzi se vzbouřili. Takže on teď couvá, čímž mu samozřejmě padá popularita, snižuje se jeho politická váha. Pomáhá to na jedné straně Marine Le Pen, která velice moudře mlčí a jako staví se, že ona s tím, že ona sice s nimi souhlasí, chápe je, ale nemá s tím nic společného, což je v této situaci asi nejrozumnější způsob, jak na to reagovat. A odnese to nejspíš ze všech předseda vlády. Jak už to nikoliv teda Macron, jak už to tak bývá. No, taky když byly ty prezidentské volby, tak zpočátku měla Marine Le Pen docela dobré vyhlídky, ale najednou on ten Macron a ta jeho klika o těch oligarchů, těch bankéřů spustila pro Francouze veliký mediální kampaň s tím, že jestliže budete volit Marine Le Pen, přijdete o vaše úspory v eurech, protože Marine Le Pen chce zrušit euro a zavíst znova frank a devalvovat, aby se z toho dostala Francie z té dluhové pasti. No a ti Francouzi dostali strach o ty své úspory, no a tak volili Macrona. No a najednou zjišťujou, a to je moje otázka, jestli to vidíte stejně nebo jinak, najednou zjišťují, že on ten Macron je vede do daleko větší v podstatě bídy, než kdyby je vedla Marine Le Pen s tou nejdřív dvojitou měrou a potom s tím opuštěním eura. No to je právě takové to smutné zjištění těch voličů, že jo. Kdy se začal lámat chleba, možná, že to bylo dáno tím, že prostě ten Macron dostal původně obrovskou sebedůvěru kvůli těm velmi dobrým volebním výsledkům, domníval se, že má za sebou silnou podporu a že si může dovolit začít reformy. Reformy, o kterých se mimochodem mluví v celé Evropské unii, že jsou nutné, ale zatím k tomu, kromě toho Macrona, nikdo nenašel odvahu. Tak po tom hnutí žlutých vest, které se zvolna rozšiřuje do Belgie a Holandska,
tak si nejsem jistý, jestli si to v dohledné době troufnou zopakovat. Oni ještě navíc, ti Francouzi tvrdí, že by měli tam na těch transparentech, vraťte nám naši kupní sílu. Protože ta, jste říkal, že to bylo protest střední třídy, ta střední třída se těmito, mimochodem Francie má největší daňový, daňovou součtu, daňovou zátěž na světě. Ano. Tak oni chtějí, aby jim vrátil zase tu kupní sílu, to znamená tu životní úroveň. A Macron jim slíbil odklad. Pane Bašto, měli by ty žluté vesty tam na jednu umírněnější část je nějaká 51letá dáma s harmonikou, ji říkali, že má tácí harmoniku, a té radikální části je mluvčím jakýsi 33letý řidič, kamionák. Myslíte si, že ty žluté vesty budou tak neprozíraví, ti jejich vůdci nebo ti jejich, kdo to organizují, že někdo to musí organizovat, že by už uvěřili Macronovi, že to odloží jenom? Jestliže je problém a ten se odloží o rok, no tak ten problém se nevyřeší. A může pak přijít a může být ještě horší. Daleko horší, že jo. Protože taky nevíme, jestli třeba za ten rok nebude ekonomická krize. Tady na tom Macronově počínání je navíc ještě nápadné to, že on si to troufnul v době konjunktury. Ano. Kdy by teoreticky to jako mohlo projít. Ale to zvýšení těch daní a všechno další, co k tomu bylo, bylo příliš vysoké. Takže to je jedna strana té mince. A samozřejmě ti lidé prostě říkají, a proč my máme platit, jakým způsobem bude vláda ty peníze, které z nás sedře, využívat, komu je bude dávat. A proč? A proč? Takže já si myslím, že ta radikální část těch demonstrantů s tím odkladem se nesmíří. Ale tam je ještě jeden problém. Víte, ta vlastně anonymita, to, že oni nemají žádnou strukturu, žádnou hierarchii, je velice dobrá v okamžiku, kdy se demonstruje. Ano. Protože to zabraňuje těm represivním silám, aby zasahli, protože oni nemohou zasáhnout proti těm, kteří to vedou, proti několika málo lidem, jako to udělali třeba v sousedním Katalánsku, kde to bylo strašně jednoduché, protesty se potlačily tím, že zavřeli katalánskou vládu, katalánské ministry. Tady to nejde, protože nikdo takový neexistuje. Jenomže když nemáte jako politické vedení, tak nemůžete dělat politiku. To je, jo, tam prostě, to, takže tohle je jako, ale možná, že je to cesta do budoucna, protože oni mohou připravit cestu třeba pro tu Marine Le Pen, která pak začne dělat trochu jinou politiku. Takže jako v každém případě prostě ta vzpoura je není to, jako bývaly kdysi ty selské bouře, tohle je daleko závažnější a může to změnit nejdřív Francii, pak vlastně celou západní Evropu. Oni právě hlásali zpočátku ty žluté vesty, že tam nechtějí mít politiky, žádní politici, že tam nechtějí mít politiky, který by šli v jejich čele, že to je apolitické, že chtějí jenom slušně žít tak, jako byli po celá desetiletí zvyklí. A Marine Le Pen jste správně řekl, že velice moudře se drží stranou, i když už se vyjádřila samozřejmě, že
politika, kterou provádí Macron, tak by měla vést k jeho demisi. Protože ona je politička, tak to mohla říct. Jo. Ale domníváte se osobně, že by to mohlo dojít až tak daleko, že by ten plastový panáček podal tu demisi? No, on se bude držet zuby nechty. Že jo, a bude se snažit vydržet až do konce volebního období, ale jedno, to bych si troufil odhadnout už teď, už ho nezvolej po druhý. Hmm. Což je první dobrá zpráva z toho politického hlediska. Budou muset ti, kteří prosazují tu globální politiku, hledat jinou figurku. Budou muset se oblbnout národ, jestli se dá. Samozřejmě tam se hovořilo, my jsme tady včera měli ty kameramany, kteří tam filmovali ty protesty, a ti hovořili s lidmi a ty říkali, no my jsme volili Macrona právě, protože nám sliboval jistotu. A on ty všechny sliby pošlapal, poplenil, nesplnil opačnou cestou, proto proti němu protestujeme. No je to logické, protože tihleti panáci, kteří jsou řídení těmi bankami a těmi oligarchy, tak ti přece mají ten scénář vždycky takovej, že naslibují lidem, ano, bude líp, a opak je pravdou. Tak. To je, ale tím pádem jste taky trochu odpověděl na otázku, jak to, jestli mu uvěří ten odklad. Já si myslím, že asi těžko taky. No, jako po této zkušenosti těžko. Tak teď bych se vrátil k nám, do České kotliny. Pane Bašto, co říkáte těm tanečkům ohledně podpisu, nepodpisu globálních paktů? Andrej Babiš vykřikoval do médií neustále, že na půdě Valného shromáždění jsme jasně řekli, že proti migračním paktu je nepodepíšeme, ale už takticky zamlčel, že v tom Valném shromáždění se nepodepisoval pakt, globální pakt o migraci. Ten byl v Marrakeši podepisován. Ne. Byl schvalován pak i v OSN na Valném shromáždění. Ale tam jsme se jasně řekli, ale hlavně, co podepsal pan ministr zahraničí, to je pakt o uprchlících. A to je to též. Není. Jako naštěstí to tak úplně není. Tam by samozřejmě je to pak otázka, protože zatímco ten pakt o globální pakt o migraci naše vláda odmítla právě kvůli tomu, že nerozlišuje mezi legální a ilegální migrací, tak u toho paktu těch uprchlíků v podstatě, když se na to budu dívat z hlediska svých zkušeností, tak tam je jedno jediné nebezpečí, a to je záměna migrantů za uprchlíky. Což dělají zatím jenom naše noviny. Jo? Oni nerozlišují mezi tím, kdo je migrant a kdo je uprchlík. Pro mě to vždycky, když se o tom mluví, tak prostě všichni jsou to uprchlíci. A je pravda, že tam je to opakované, je to záležitost, která je jenom potvrzením, která je jenom potvrzením teda toho, jak postupujeme už třetí desítku let, protože jako Česká republika velice důsledně v tomto případě rozlišuje mezi uprchlíky a migranty a mezi legálními a ilegálními migranty. Máme na to nejenom zákony, ale i odpovídající praxi. Takže vzpomeňte si jenom na to, kolik tady bylo skutečných uprchlíků v době válek v Jugoslávii a jak
a jak dopadali lidé, kteří teda překročili naši hranici nezákonně, kdy skončili teda v těch vlastně detenčních místech a tak dál. Přestože no, ale... ziskovky a kde kdo. A v tom paktu o uprchlících se právě explicitně nehovoří, že jsou to uprchlíci pouze před zemí zmítanou válkou, ale mohou to být uprchlíci například před suchem, před klimatickými změnami a uprchlíci, kterým tam hrozí v tom státu, odkud uprchávají, že jim tam hrozí reálné nebezpečí. To znamená, že v podstatě se stírá rozdíl mezi tím, co jsme tady měli dříve, tedy válečný uprchlík, proti tomu by člověk neměl nic, ale oni tady budou, například migranti z Afriky, kteří budou uprchlíky, protože tam nebudou mít dostatek vody. Ale budou uprchlíci. Ale jako já bych tady to asi vysvětlil úplně jednoduše. A prostě víte, pokud tady nebudeme mít vládu, která bude dbát na to, co, o čem mluvil teďko pan premiér, že máme svoje zákony a nedopustíme, aby byly porušeny, tak potom je úplně jedno, ano, jestli byl ten pakt podepsán, protože je právně nezávazný a chtěl bych vědět toho, kdo by nás donutil, aby jsme právně nezávazný pakt dodržovali. Ale přitom se tam, pane Bašto, několikrát, asi 20krát píše, že se signatáři, tedy státy, který to podepíšou, že se zavazují k tomu zavazují. No, tak jak ale... může být nezávazný? Je nezávazný. Prostě si myslím, že jediný možný způsob, jak se s tím vyrovnat, je říct, ale je to právně nezávazný. Kdo to chce dodržovat, teď to dodržuje. My si nemyslíme, že by to takhle mělo být. A konec. A pokud není toto odhodlání, tak je úplně jedno. Jako, i kdyby jsme ten pakt nepodepsali, tak jako bude rozhodovat ta praxe. Jo, a... Víte, to máte s tím závazný, nezávazný. Vzpomínám na kauzu litium. Tam se podepsalo jakési memorandum, podepsal to tam ministr na jedno použití, pan Havlíček, s australskou firmou, která vůbec není australská, ona má kořeny někde v Izraeli a ještě... A možná u nás. A ano. Možná i u nás. A naše vláda tvrdila tehdy Sobotkova, že to je nezávazné. Ale ty Australané už vydávají emise, akciové emise, protože tam mají v tom memorandu zajištěnou těžbu. A taky se tvrdilo, že to je nezávazný. A jsem zvědav, jak to, ta kauza teď umřela. Nějak se neřeší, jsem zvědav, jak to bude pokračovat. Navíc tady byli politici, měli, říkali, že to nemusíme dávat Australanům, že tady máme firmu, která by to mohla těžit, Diamo. Ano. A teď jsme se dozvěděli, že najednou je tam v Diamu policie a že tam je nějaká korupce a já nevím, co ještě. A dávalo se to dohromady, jako spekulovali noviny nad tím, že by to mohlo souviset právě s tím litiem. Ano, ano, ano. Protože to je přesně ono, protože pokud by se ukázalo, že to Diamo by to nemohlo těžit, protože by bylo třeba soudně nějakým způsobem stíháno, no tak by se nedalo nic dělat a vtěžili by toho ty Australané, který nám nabízeli 3% zisku. No. A tak. To je... No jak to vidíte, že by to mohlo dopadnout, pane Bašto, s tím litiem? Úplně stejně, jako jsem o tom mluvil předtím, máme právní nástroje, jak připustit tenhle scénář, o kterým se teď bavíme a který byl naplánován v době, kdy se to právně nezávazné memorandum podepisovalo. A nebo se pak může říct, ale vždyť jako to je nesmysl, to, k tomu se nikdo nezavázal, jako tady
nemůže těžit nikdo, komu to nedovolíme, tečka. Jistě, ale podívejme se na kauzu Diagiumen. No. To je neštěstí. No. Bylo to totéž. Ministr Bojár to vypověděl tehdy a teďka už nám hrozí asi 15 miliard. A táhne se to, táhne se to 30 let. Ano, že? Ano. A tak to bude možná spíše dáno tím, kdo za tou firmou stál a s kým se kamarádí. No, samozřejmě s Miroslavem Kalouskem, co si budeme povídat, teď to víme. Teď bych se zeptal na jednu věc. Naše vláda, určitě to sledujete, schválila 40-miliardový rozpočet schodkový. No. V době konjunktury. Myslíte si, že ten rozpočet byl kritizován některými stranami? Myslíte si, že ten rozpočet musel být takhle 40-miliardový schodkový? Co budeme dělat, jestliže mají ekonomové pravdu, že nás nejpozději do roku 2020 posklípne ohromná ekonomická krize? Proč si teď nevytváříme nějaké státní rezervy? Když je konjunktura, pracovních míst je tolik, že nejsou pracovníci a 40 miliard schodek. No, jako já bych na to měl jednu odpověď. Za prvé se podívejte, jak velký schodek procentuálně to je, když ten rozpočet je 1,5 bilionu, takže těch 40 miliard je, jestli to dobře počítám, 1,5% necelého, takže to je, nebo 2,5%, což tedy opravdu není moc. No, není to moc, ale musíme si, pane Bašto, uvědomit, že my máme 1,8 bilionu korun státní dluh, který se zase navýší. Navýší se, ale jako já jsem prostě k těmhle záležitostem toho rozpočtu a vyrovnanosti rozpočtu a dalších záležitostí trochu skeptický z jednoho prostého důvodu, protože když by byl přebytkový rozpočet, tak co pak by se náhodou potom s těmi penězi stalo, když by byly v nějakém fondu. No, okamžitě by se rozfofrovali. Rozfofrovali samozřejmě, to je jasné. Jako se to děje úplně se všem, ano. Jako to udělali s přebytkem důchodového účtu a podobně. Takže já jako ano, takhle bych to viděl jako daleko přirozenější. A jestliže přijde ta krize, tak prostě nějakých... Takže a ještě bych se chtěl vrátit k tomu. Víte, my tady máme s tím restriktivním rozpočtem jednu velmi nepříjemnou zkušenost a to bylo v době, kdy byl ministrem financí pan Kalousek, který v době, kdy naše republika nemusela být zasažena ekonomickou krizí, tak udělal takový rozpočet, že nás to zasáhlo dvojnásobně a dopadli jsme daleko hůř než třeba Poláci. Ano. Takže jako prostě... Ministr Kalousek nás zadlužil 634 miliardami korun, myslím. No a úplně nejvíc. Jako a začínal tím, že každému poslal složenku, aby jsme si uvědomili, jak velký dluh tato republika má, a pak sám ho jako strojnásobil. Já teda, abych pohledal. Zase, protože posluchači jsou velice pozorní, tak aby mě nechytali za slovo, vím, že to bylo více jak 600 miliard. Takže tady pan Kalousek. Zajímalo by mě ještě další věc, pane Vašto, váš názor. Já jsem vůbec teď nejsem z toho moudrý. Na jednu stranu tady máme demokratický blok, kde v
jdou jasně proti vládě, je to jejich právo, jsou opozice. Na druhou stranu tady máme SPD, která je opozicí jak vůči demokratickému bloku, tak vůči vládě. A pak tady máme KSČM, které vždycky prosazovali zájem lidí a dneska oni hlasují jak jeden muž pro všechny opatření té vlády. Dokonce neměli ani tolik odvahy, aby hlasovali, no tak to je celkem logické, oni z toho mají pašalíky, ale hlasovali celý poslanecký klub pro vládu oligarchy. Jak se díváte na postoj KSČM v současné době? Já to vidím jako zradu všech voličů. Ano, tak jako to samozřejmě záleží na těch, jak se na to dívají ti, kteří to KSČM volili. To je první moment, je to záležitost, která je mezi nimi a mezi komunistickou stranou. To je první. Za druhé, nezapomeňme na to, že vláda a politické hnutí ANO se vyznačuje tím, že jeho program je charakteristický tím, že převzali celou spoustu požadavků, které měly původně levicové strany, ať sociální demokracie, tak komunisti. A jako oni všichni se takhle budou vymlouvat, ano, my proto hlasujeme, protože ve vládním programu se realizují naše ideje, ano, naše požadavky a další. No, jako je to docela jednoduchá záležitost, prostě toto je proces, který vede k tomu, že politické strany, které si sami jako říkají, že klasické a podobně, tak začínají z toho politického pole odcházet, zanikají, ztrácí se, budou bezvýznamné, jako nebudou soupeřit o to, kdo bude sestavovat vládu, ale budou soupeřit o to, kdo překročí těch 5% nutných pro vstup do sněmovny. No, to je realita, no a jako, ale to pak si uvědomte, že prostě hnutí ANO a Macronova Francie vpřed jsou v principiálně velmi podobné, takže prostě pak jediný způsob, jak tohle samozřejmě vyřešit, bude zase obléct si nějaké žluté vesty nebo něco podobného a začít znova. A co říkáte tomu, jak se tady, že my jste tady spolu nehovořili o té doby, jak se tady dělali pokusy o ten pražský Majdan proti právě prezidentu Zemanovi a proti Andreji Babišovi. Já znova musím opakovat, Andrej Babiš není můj šálek čaje, já mu nevěřím ani pozdrav. Ale vyhrál podstatným rozdílem velkým volby a nějaké pokusy na náměstích svrhnout po legitimně zvolenou vládu, mě to připomíná právě ten ukrajinský Majdan. Já jsem o tom psal několik komentářů a mluvil jsem o tom, že jako na rozdíl těch barevných revolucí, které probíhaly jinde, tak tady máme od roku 14, od 17. listopadu 2014, tak máme opakované neúspěšné pokusy o barevnou revoluci v Praze, že jo, dokonce i ta barva tam je, to začínalo to těma červenýma kartama, pak červenýma trenýrkama a jako jedin výsledek je, že tedy posilují, alespoň v průzkumech veřejného mínění, posilují pozici hnutí ANO a Andreje Babiše. Ano, protože teď je jak... Jako já bych skoro řekl, kdyby
někdo byl paranoidní, tak si bude myslet, že demokratický blok a Slonkovou s Kubíkem platí Babiš. Babiš, přesně tak, já jsem o tom chtěl hovořit. On, než vylezla kauza s jeho synem, a já tady mám k dispozici zápis o soudní zápis, který je veřejný. Lékařské záznamy jsou tajné, ale soudní zápis je veřejný. Tak mám tady k dispozici zápis soudní, kdy pan Andrej Babiš mladší byl proti své vůli umístěn v psychiatrickém zařízení, protože vykazoval velmi těžké stavy schizoidní psychózy a byl nebezpečný i sám sobě. Takže proč to tedy vytáhli na něj, na Babiše, když tyhle ty materiály, když to mám tady já, tak to může mít kdokoliv. A navíc předtím měl 30%, teď mu to vylezlo na 35% preferenci. Takže jestli ta Slonková a tyhle ty opravdu nejsou placeny od něj. Ale oni jsou placeny od Bakaly, že jo? No. A je to ukázka toho, že když někdo používá velmi pokleslé politické metody, tak je docela silná pravděpodobnost, že se to obrátí proti němu samotnému. Konec konců jako stačilo tomu Okamurovi se postavit vedle demokratického bloku a dou mu preference. Ano. Jako, jsou věci, se kterými se člověk prostě nesmí zašpinit. Je to tak. Na tohle jako jsou přeci jenom Češi hodně citliví. Citliví a byla to ohromná chyba SPD a jdou mu dolů preference, máte pravdu. A jenom to byl jenom ten, že... Ale on na druhou stranu měl pravdu, když vysvětloval, že oni usilují o svržení vlády Andreje Babiše dlouhodobě. Ale mohli to udělat sami a nemuseli se přidávat právě k tomu demokratickému. No, protože roku. Tím pádem se zařadil... Někam, kde teda určitě být nechce. Přesně tak, je to velká chyba. Další věc, která ještě mě zajímá, my jsme se tady už bavili o tom incidentu v tom Kerči. Naši politici okamžitě vystoupili s tím, byli to myslím vznutí STAN a stopky, vystoupili s tím, že bychom my měli iniciovat další a další sankce na Ruskou federaci. Pane Bašto, prosím vás, můžete vysvětlit, proč to ti naši politici takhle dělají, když přeci jim musí být jasné, že každá následující sankce, jakožto i ty současné, poškozují pouze a jen náš průmysl, naše firmy, přičemž Američanů, amerických firm se to netýká a americký obchod s Ruskem po dobu trvání sankcí asi o 13% stoupnul. No, já nevím, teď si stěžoval v tom včerejším velkém televizním vystoupení vlastně té velké tiskové konferenci Vladimír Putin, že jako ten obchod mezi Spojenými státy a Ruskou federací začíná klesat. Místo toho stoupá teda obrat obchodu mezi Ruskou federací a Čínskou lidovou republikou. Ale já bych se vrátil zpátky k těm, co navrhují ty sankce. Víte, tam u nich jsou jenom dvě možnosti. Ta první z nich je, že to dělají z ideologických důvodů, že oni prostě si ten svět jinak neumějí představit, než ten zápas dobra s tím zlem, a to zlo je pro ně to Rusko a Putin, zatímco to dobro jsou oni a jejich spojenci. Ta druhá možnost je, že to dělají v zájmu těch firm, které využívají toho, že odtamtud naše firmy odcházejí, což se děje. Ano. Kdysi tohle docela hezky v jedné písničce
vyjádřil Verich s Voskovcem, kdy teda zpívali buď to dělají z blbosti, nebo za cizí peníze. Klidně to může být obojí. Může to být obojí, ano. Je to tak. Navíc, co říkáte tomu, že teď v podstatě tady vznikla obchodní válka o sféru vlivu Evropské unii, tedy sféru vlivu té východoevropské a asijské, euroasijské části s tím euroatlantickou. Je to vidět i na v podstatě na nervózních vyjádřeních Donalda Trumpa, který nadává Angele Merkelové za to, když to řeknu lidově, že neodmítla Nord Stream 2, tedy s ruskou, rusko-německou spolupráci, když oni přeci by mohli dovážet nám sem o 30% dražší frekovaný plyn. A ropu. A ropu, ano. Ano. No to je, mimochodem, to je také jeden z důvodů, proč Macron zvedal o tolik ty daně na paliva, protože jako to byla příprava na ten nákup toho amerického skapalnilého plynu a ropy. Ano. Takže musíme vzít v úvahu, že žijeme ve světě, který se mění. Tam zaprvé se jeho centrum začíná po nějakých pár staletích stěhovat z Atlantiku do Pacifiku. Ono je to vidět i na americké politice, kdy prostě ta Evropa už není tak zajímavá. V tom Tichém oceánu, tichooceánském prostoru se bude odehrávat to hlavní soupeření, což bude to soupeření mezi tedy Spojenými státy a Čínou. Čína navíc ekonomicky jde neustále nahoru a jako není tak úplně jasné, jestli ten objem té výroby a to mezi tím není už vyšší než v těch Spojených státech. Ještě ta struktura té čínské ekonomiky se odlišuje od té americké, protože v Americe se toho moc nevyrábí, zatímco v Číně všechno. Takže tam je to pak souboj mezi financemi a průmyslem. A z dlouhodobého hlediska bude mít samozřejmě navrch Čína. Takže to je první moment. No a ten druhý moment, který je, že prostě ta Evropa přestává být zajímavá, že ta euroatlantická vazba nebude tak důležitá, jako byla v těch předchozích minimálně 100 letech. A proto jediné, co jako v této době Spojené státy a především Donald Trump potřebuje, nebo spíš nepotřebuje teda, ale takže potřebuje, aby se Evropa, zejména pak Německo, ekonomicky odřízla od Ruska. V tomto případě docela zcela konkrétně od energetických zdrojů surovin, které sem proudí potrubím a mohly by proudit dalším potrubím. On by chtěl, aby jsme je nahradili tím, že sem budou jezdit lodě. To už samo o sobě, co si vysvětluje. Samozřejmě. Jestliže se tady postaví drahý ropovod nebo plynovod, tak je tam na pořád. Když to, jestli se postaví drahý tanker, tak ještě se musí platit doprava a všechno, protože to je taky ta cena dražší. A začnou, může být hurikán, může být cokoliv. Cokoliv, přesně. Může docházet k výpadkům. Jako energetická bezpečnost v tomto případě
není zaručená tak, jako v případě těch různých produktovodů, těch rour. Pane Bašta, prosím vás, vysvětlete mi jednu věc. První stát v Evropě, v Evropské unii, který odmítá ruský plyn a ropu a bude to brát od Ameriky, od Spojených států, prohlásilo to Polsko. Kde se bere, mimo jiné, třeba v Polsku už je 30 tisíc dobrovolníků, kteří, kdyby vypukla válka s Ruskou federací, tak by šli bojovat proti Rusům. Kde se tam bere, já vím, že to je z historických hledisek, ale kde se tam bere v těch Polácích ta přetrvávající nenávist k Rusům? A tak ono je to dáno přece jenom polskými dějinami s tím, že bylo to jako příliš dlouho a ty zkušenosti byly příliš hořké. No ale zase na druhou stranu musíme uznat, že ta výhodnost je právě z toho Ruska než z té Ameriky. Ekonomická výhodnost pro ty Poláky, nebo uvažují ti polští představitelé stejně, jako uvažuje Emmanuel Macron, který no, to tam chce odříct z těch lidí. Ale tak já bych vycházel z toho, že to prostě Poláci prokázali už několikrát, oni zdaleka nejsou tak pragmatiční, jako třeba my. A tam v podstatě oni nemůžou překročit ten svůj stín, co se týče například Katyně, nebo, ale i dalšího, vemte si jenom, že v podstatě to velké, velkolitevské vítězství polské, to bylo až hluboko do Ruska, oni o to přišli. A teď ještě na závěr. Samozřejmě, vemte si, jako vznik polského státu, dějiny v 18. v 19. století, ve 20. století, že jo, jako třeba v době, kdy my jsme zakládali Československo, tak oni válčili pod Varšavou, vlastně se bránili tomu, aby, a bylo to velmi napjaté, taky do dneška se o té bitvě, ve které porazili tenkrát teda bolševické jednotky, hovoří jako o zázraku pod Varšavou. Ano, porazili. Nebo zázraku na Vysle. Ano, porazili. Další taková poslední asi pravděpodobně téma, tak mě by zajímalo, jak vy soudíte o nadcházejících jarních, už aby tady bylo to jaro, jarních eurovolbách. V současné době ty strany napříč Evropou, ať vezmeme Marine Le Pen ve Francii, Herta Wildersa v Holandsku, Svobodné v Rakousku, SPD u nás, Viktora Orbána v Polsku, myslím, že to má tu stranu Fidesz, tak všichni apelují na to, aby voliči šli hodně k volbám do Europarlamentu a aby tam co nejvíce zvolili těchto, řekl bych, euroskeptických stran. Mně vyjde v neděli komentář, ve kterém se tomuhle věnuju. To jsem ale nevěděl, že to teprve vyjde. Můj pohled na to je, já to opakuju už docela dlouho, prostě Evropská unie potřebuje změnu. Ta změna musí být velmi podobná, jako proběhla, protože se Evropská unie začala nápadně podobat Sovětskému svazu někdy za Brežněva, včetně toho, že jsou tam podobné figury na čele, ano, tak potřebuje svého Gorbačova. Musí tam přijít někdo, kdo tu unii za prvé bude demokratizovat a za druhé tam zase vnese svobodu slova, svobodu projevu a další. Čili přesně to, co bylo před více jak 35 lety, kdy přišel
Michail Gorbačov se svojí pěrestrojkou a glasností. A to znamená, že my bychom měli, a sice tam máme 23 poslanců, ale ani jeden, který ho tam zvolíme, by neměl být takový, který by souhlasil s Evropskou unií v její současné podobě. Měli by tam mít lidé, kteří budou přinejmenším říkat, že teda chtějí demokratickou Evropskou unii. A myslíte si, že ty peníze, které dostávají a které by ještě dostali bokem, aby tak nehovořili, že by to jejich odhodlání nenahlodali ty peníze, že by opravdu takový byli? Ale no tak jako ono, když se to změní celé, včetně toho vedení, začne se uvažovat o tom, že se Evropská komise nebude nějakým způsobem záhadně jmenovat, ale volit. A když těch vzpůrných bude plný parlament, no tak na to ty peníze už mít nebudou. To by musel být opravdu plný parlament. Já se obávám, že to tak... Já se vám přiznám, že já jsem doposavat nebyl ani jednou v eurovolbách. Ani jednou jsem nebyl u eurovoleb. A víte proč? Já jsem neměl jednoho jediného kandidáta, kterému bych věřil. Zvažoval jsem pana profesora Jana Kellera. Ano. Velmi jsem ho zvažoval. Pak jsem četl nějaké jeho články, které mi šly ne po srsti, ne proti srsti, ale jaksi se zadrhávali. A já jsem říkal, ani nemůžu ani pana profesora Kellera. A když byste volil pana profesora Kellera, volil byste nějaké Pocheho. Přesně tak. A to byla další věc. Volil bych ČSSD a to jsem nechtěl. Takže já jsem teďka rozhodnut k těm volbám poprvé v historii, mé vlastní historii, jít a budu volit kandidáta, o kterém budu 100% přesvědčen, že neuhne. A znám takové lidi. Takže, ale nejsem přesvědčený, že se to podaří. Já jsem přesvědčený, nebo obávám se, takhle ne přesvědčený, obávám se, že ten mechanismus toho Evropského parlamentu a toho ta mašinérie, takže je semele sežere. Podívejme se na náš parlament, podívejme se na obce, velké obce. Tam se navolí celkem solidní vypadající lidi a ten mechanismus se za půl roku semele, že to jejich revolučnost vyprchá jak nad ohněm dým a už jsou zase konformní. No, ale jako až doposud jsme žili v dobách takových klidných, bohatých, pěkných. Aha. Víte, to ještě jako nezačaly žluté vesty. A to je trend, který bude pokračovat a ten bude mít obrovský vliv na to, kdo se do toho parlamentu dostane a jak to bude fungovat. Ano. Takže, vážení přátelé, my si s panem Jaroslavem Baštou dáme teď čtvrtinky přestávku, pustíme si nějaké vánoční písničky a popřete moc telefonovat na 731 720 756 a nebo posílat SMSky a už nějaké SMSky z dotazy tady přišly. Takže to ale až po čtvrt hodince přestávky. Pane Bašto, my si půjdeme teď občerstvit. Máme tam něco připraveného dole. Vážení přátelé, máme po přestávce a já se podívám, kolik tady máme SMSek. Nějak té tady jsou. Tak já je hned vemu. Otázky na pana Jaroslava Baštu. Telefon je zapnutý, můžete volat na 731 720 756. A já vemu první SMSku. Nespokojenost Francouzů je autentická, tak jak to bylo na Ukrajině. Technologie revolty je už ale umělá a můžeme se pouze domnívat, kdo nemá rád makarona. Jiří, kdo nemá rád makarona?
No, tak to, o tom by se dalo poměrně dlouho diskutovat, protože on, jak je takový sebevědomý, tak si pak malinko zavařil asi u těch Američanů, když vykládal o evropské armádě, takže se cítil Donald Trump uražen a tak. Ale já si myslím, že ta vzpoura je nejenom autentická, ale ten mechanismus té vzpoury není jako implantován zvenku. No, oni se jenom poučili, prostě podívali se na to, jak se to dělá, zkusili to a zjistili, že to funguje. To je totiž ta nevýhoda toho, když někde začnete mávat červenýma kartama a podobnýma věcma, pak to přenesete někam jinam, no a on si toho může chytit někdo, kdo má na mysli úplný opak toho, co chcete vy. No, hodně. Což přesně se mohlo stát třeba těm neziskovkám, které financuje pan Soros. No, mimochodem, pane Bašto, co říkáte tomu, že George Soros byl vyhlášen časopisem Economist osobností roku? Ano, tak jako asi bych koho se... Koho chrabajíš? Asi bych se podíval na to, kdo ten časopis vlastní. Ne, nevím, kdo vlastní. Ano. A jinak já bych se ještě vrátil k tomu, proč teda o tom mluvím a proč si myslím, že takhle úplně to není. Já když jsem psal ten komentář o těch barevných revolucích, tak to jsou věci, které jsou dohledatelné. Ty revoluce se vyznačovaly třemi věcmi. Za prvé byly proti výsledku voleb. Za druhé, vždycky v nich nějakým způsobem, alespoň v tom začátku, fungovali studenti. Což tady taky nebylo. Tady se studenti přidávali až potom. A konečně za třetí, ve všech barevných revolucích se účastnily neziskovky, které nějakým způsobem financovaly Sorosovy nadace. Ano, ty neziskovky, ale taky nefinancují jenom Soros, oni jsou některé neziskovky, které přiznávají, třeba u nás Člověk tísní, že dostává peníze, část peněz si od americké ambasády. No, tak to je skoro to tež. Skoro to tež, ano. Pane Bašte, ještě jednu věc. Co říkáte tomu, že hodně lidí si Macron naštval tím, že v době, kdy jim chtěl utáhnout ten šroub až na krev, tak on sám se svojí ženou, mimochodem teda už jenom to manželství je podivné, tak on chodí pravidelně na zašíleně veliké peníze do všelijakých různých salonů, krásy a takovýchhlech věcí a to ty lidi berou jako podraz. Ale teď mám telefon, pak se k tomu vrátíme. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapali, vašeho hosta, tady je Karel z Berlína. Zdravím, pane Karle. Já bych měl takový dotaz. Váš pan host docela optimisticky mluvil o tom, jak rozlišit migranty od, tady se tomu říká Fluchtlinge, že jo, od těch utečenců. Já bych měl jenom takový drobnou poznámku, jak to tady je v Německu. Tady je 70% lidí, co sem přišlo, nemají pasy. Znamená, že dojdu k hranicím a zahodí je. Takže to by mě zajímalo, jak má česká vláda, nebo jak si to představuje, že by česká vláda rozlišovala mezi takovými lidmi, protože tady dvě třetiny lidí zahodí pas a řeknou, v Sudánu je občanská válka, my jsme Sudánci, Sýrie je válka, my jsme Syřani. A oni se těch lidí tady nemůžou zbavit. Takže já bych to neviděl až tak velice optimisticky, jak jste o tom mluvili. Pane Karle, nemáte pravdu, já to taky nevidím moc optimisticky. Hlavně z jednoho prostého důvodu. Za prvé to, co jste říkal vy, a za druhý, protože tam se uvádí jedna věc, ty uprchlíci musí dostávat ty dávky, které jsou odsouhlaseny Evropskou komisí, a když by tam ta válka skončila na tom území, tak je nemůžeme vypovědět,
je to na aktu jejich dobrovolnosti. A další tam je napsáno, že pokud by se oni dobrovolně vrátili, třeba já nevím, do toho Sudánu, nebo do Sýrie, nebo kamkoliv, a nedosahovali by finančního ohodnocení takového, jakého měli v tom daném státě v Evropě, tak ten stát jim to musí doživotně platit. No. Přesně, že já bych nazval pana Babiše, dal do jedné úrovně s paní Merkelovou, a to znamená vlastní zrádce pro mě ano, osobně. Ano, pro mě taky. Pane tak, Bašto, já bych na tohle odpověděl, tak já možná mám tu výhodu nebo nevýhodu, že ty věci trochu znám i zevnitř a pamatuju. Takže jste diplomat, že jo? Ne, takže jsem si vzpomněl na historku, která je stará baj oko 20 let, kdy se tenkrát stalo, že přiletělo letadlo, tuším, že z Moldávie nebo prostě odněkaď, na pražské letiště, ve kterém byli migranti z nějaký třetí země, nevím, jestli to byl Afganistán nebo něco podobného, a udělali to, o čem vy mluvíte, zahodili pasy. Jestli pak víte, co se u nás stalo? Nevím. Já předpokládám, že asi poslali zpátky. Nejenom to, ale zavedli jsme vízový, předtím měli právě tyhle východoevropské země, včetně Ruské federace, bezvízový styk, a od toho momentu měli vízový. Jasný. Jo? Já vás chápu, jenom, že on je trošičku rozdíl mezi migrantem z bývalé Jugoslávie nebo s utečencem. To se pozná, jestli to Afgánec nebo Jugoslávec. Ne, já jenom chci říct... Nebo něco jiného, že jo? Nebo Irán. Tak, já jenom chci říct, že prostě z hlediska českého práva to, že někdo nemá doklady, je přitěžující okolnost, nikoliv polehčující jako v Německu. No tak když to zůstane, tak jsme spokojení. No. Ještě bych měl takovou maličkost, on vám asi před týdnem volal Pepa ze severu, něco ohledně jedné, no jo, že tady, když holčičky nosí copánky a chlapci se moc mužní, že to je problematické. Ta brožura existuje, podpořilo to ministerstvo školství, jmenuje se to NMNBU Rausbistu a je to něco ve smyslu, že by měli ti, co tam pracují, pozorovat a hlásit, když se někdo chová moc nacionálně. Takže je to trošičku takové... No je to rasismus. Je to v podstatě rasismus. A nemá cenu to nazývat jiným způsobem, protože protibělošský rasismus je taky rasismus. To je rasismus, nacismus a to je katastrofa. Vy jste to velice pěkně nazvali, to Evropskou unii. To se blíží sovětskému bloku bývalému. Já bych to, pane Karle, viděl ještě hůř. To se blíží třetí říši tohle. No, oni tady v Německu říkali ein Land, eine Währung, ein Führer. Neboli ano. Jedna země, jedna měna, jeden vůdce. A mám pocit, že tady to k tomu bohužel spěje. Nechci vás zdržovat, přeju vám pěkné svátky do nového roku, hodně štěstí, zdraví. Vám taky. A hlavně to je. No. Takže třeba se ještě někdy ozvu tento rok, ale kdyby náhodou. Dobře, já myslím, že ozvete, budou tady zase další zajímavý hosti. Ano, posloucháme velice s manželkou, máme to velice rádi, váš pořad. Takže se opatrujte a mějte se hezky. Čusí. Tak ono. Mezi náma, pane Bašto, ono opravdu, my tady ty zákony máme, to má pan Babiš pravdu, ale na druhou stranu je otázka, jestli se budou dodržovat. Podívejme se na případ té paní Šabatové a té nějaké afghánské holce, ono neví nikdo, odkud byla. Byla, ano. Nikdo to neví. A já jsem se potom dočet, že ona měla třikrát vydané doklady a třikrát je zahodila. Údajně ztratila. Ano, ale říkala případně zase, je ukradli a ohlásila to po několika měsících. A říkala, že od někud jinut. No. Jo, přesně tak. Víte, to je přesně, ale pokud se tady nebudou dodržovat zákony. Je to extrémní případ a stejně vylez na povrch, že jo. Ano. Jinak, když už jsme teda u toho, než se vrátím k té otázce, to mě taky zajímalo. Co říkáte, pane Bašto, na působení paní Šabatové jako ombudsmanky? Ale já bych se k tomu nevyjadřoval. Já to vidím jako tragédii. Tak mu další telefonát. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady je Adam Mikulášek. Zdravíme. Zvolal jsem se do Svobodného rádia. Ano, jste přímo ve vysílání. Děkuju, takže řekněte, jak budu moc teda mluvit. Už můžete mluvit, jste ve vysílání. Super. Tak dobrý den, chtěl bych všechny pozdravit vás, pane Kapaj, pana Baštu. Chtěl bych se zeptat na pár věcí právě ohledně toho globálního paktu v mezinárodním kontextu. Protože pokud podle mých informací to, co udělala naše vláda tím uprchlickým paktem, vy jste Petříček a spol, tak podobně se zachovalo Polsko, Rakousko, Itálie, Austrálie a v podstatě dalších fůra zemí, protože proti byly jenom Spojené státy s Maďarskem a zdržela se Dominikánská republika, Libie a Eritrea. Ostatní byly tím pádem pro. Tak jak se na to díváte z těch souvislostí? Potom, když byl ten migrační pakt, ten, co se řešil ve středu, tak zase, tak tam teda my jsme byli proti a s náma pouze Maďarsko, Polsko, Izrael a Spojené státy. Srbsko nic, Rusko nic, Austrálie nic, Itálie nic, Rakousko nic. Dokonce jsem se dočetl na stránce mid.ru v angličtině, což se tváří jako stránka Ministerstva zahraničí Ruské federace, že Ruská federace podporuje globální kompakt o bezpečné, řízené a pravidelné migraci. Je to z 11. prosince 2018 dokument v angličtině. Statement of the Russian Federation on the Global Compact, bla, bla, bla. Tak bych chtěl se zeptat, co pan Vašta na to. Jestli si myslíte, že to je pravda, nebo dezinformace, nebo nějaký podvrh třeba, jako to je ta stránka. Jestli byste mohl zopakovat tu první otázku nejdřív. No, první otázka byla mezinárodní kontext. Žili, že jako Babiš, nebo jako Petříček se v podstatě zachovalo polská vláda. Jo, že to ano, my jsme o tom mluvili přesně o tomhle už v té první části. Já jsem právě říkal, že tam nikdo s výjimkou teda Spojených států a Maďarska nepovažoval ten pakt za závazný a nebezpečný. Zatímco u toho paktu té migrace jsme se tímhle způsobem ozvali docela jasně a zároveň jsem mluvil o tom, že rozhodující není to, jestli se někdo k něčemu podobnému přihlásí nebo to odmítne, to nejdůležitější, co tam je, tak je potom ta praxe. A jako Ruská federace nemá vůbec žádný problém s migrací. Tam máte několik milionů migrantů ze střední Asie, pracovních migrantů, kteří tam přicházejí za přesně stanovených podmínek, mají naprosto jasně stanovené podmínky pobytu a v okamžiku, kdy je nedodrží, tak jako okamžitě jsou deportováni pryč. Takže oni se na to dívají zatím z tohohle svého pohledu, kdy pro ně je, pro Ruskou federaci je ta migrace výhodná. Vždyť oni tam mají žádosti, asi 30 tisíc žádostí o azyl, nejenom ze Švédska, z Norska, ale i hodně z Jihoafrické republiky, kde jsou masakrováni ty bůrové. Tady se bavíme o několika milionech pracovních migrantů. Takže proto pozice toho Ruska je taková, jaká je. Tak, přesně. V tomhle moc děkuju za uspokojivou odpověď. Ještě jenom maličkou doplňující otázku, pak to položím. Už jestli se vám to nezdá trošku, ty dva globální pakty, že jsou souběžně jako takovéto vrtění psem. To znamená, ten tvrdý globální pakt jako takové smlouvání. Vyzvedneme globální pakt o migraci, tam se udělá úmyslně humbuk, úmyslně se povolí teda více zemí, jakože to s humbukem nepřijmeme a v závěsu zatím se potichoučku, plíživě, bez pozornosti schválí pak to uprchlících a případně Istanbulská úmluva. Děkuju, zatím se loučím. Jo, pěkné svátky. Jako samozřejmě, že je to osvědčená taktika.
Ale hlavně jde teda o to, jak postupovat prakticky. Protože popravdě řečeno žijeme v dobách, kdy jako mezinárodní smlouvy v podstatě dodržuje jenom ten, pro koho je to výhodné. Já jsem, pane Bašto, četl, že třeba Afrika má teď 1,5 miliardy lidí, do roku 2050 tam budou 4 miliardy lidí. Ten kontinent ty lidi neuživí. Dneska už tady Nigérie, která má přes 100 milionů lidí, tak tam už se nemůžou uživit. A taky jsem četl, že v pohybu po africkém kontinentu je 150 milionů lidí. A kam oni míří? No tam, kdo jim říká, že je tam dobře, a to je Evropa. A z toho já mám právě strach. A tyto kompakty nebo tyto pakty globální tomu jenom napomáhají. Z toho já mám strach, že se tomu neubráníme, tomu takovité. Ne, tak je teda pravda, že v té Africe to vypadá tak, jestli si dobře pamatuju ta čísla, že počet obyvatel roste rychlostí žádná celá 0,3% ročně, zatímco výroba potravin žádná celá 2% ročně. Když ty procenta převedete na lidi, tak zjistíte, že se tam každý rok narodí 10 milionů lidí, pro které není jídlo. Není jídlo. A voda. A voda. A voda, přesně tak. Takže jako tam je zapotřebí, něco úplně jiného. Tam se nemáme bavit o tom, jestli se budou někam stěhovat. Tam ten úkol je zcela jasný. Prostě Afrika se musí chovat stejně jako zbytek světa, to znamená omezovat porodnost. A zvýšovat produkci potravin. No, to s tím souvisí. To souvisí. Další dotaz. Vážený pane Vladimíre, pane Bašto. Pane Vladimíre, chtěl bych vám poděkovat za vaši obětavou práci a za odvahu a osobní statečnost, co pro nás děláte, včetně vašeho celého kolektivu. Pana Bašty bych se chtěla zeptat na všechny ty pakty a istanbulské úmluvy a kdo ví, jaké ještě paskvily a co to pro vás znamená. Znamená to to, že naše země zčerná? Ptá se paní Marie. Já už jsem předtím to vysvětloval několikrát. Je to na nás. Ty pakty nás nemohou k ničemu donutit. Tu politiku toho, kdo k nám smí přijít, tak pořád ještě určujeme my. A musíme přijít na to, že v takovém případě se budeme muset třeba obejít i bez dotací z Evropské unie. No tak, ono, když jsme o tom hovořili, o těch dotacích, tak já mám takový... Tak je to korupční, je to zaprvé, jako korupční prostředí, systém non plus ultra. A za druhou, myslím, že od roku 1922 budeme čistý plátce. No. Už nebudeme pobírat ani ty měkké dotace, ale budeme čistí plátci, takže stejně bychom žádný dotace nedostávali. Dobrý večer, zdravím vás oba, pánové. Podle právní analýzy člena Nejvyššího soudu Slovenské republiky Štefana Harabína je globální pakt o uprchlících právní dvojička ke globálnímu paktu o migrantech. Jedná se o stejný právní režim, hromadné přesilování uprchlíků nebo migrantů, princip nevracení uprchlíka pouze s jeho souhlasem, přijímání i kriminálních uprchlíků bez možnosti jejich vyhoštění a tak dále. Tak proč ten podpis od naší vlády proti zájmu všech občanů naší republiky pan Bašta tak zlehčuje? Za odpověď děkuje Milan ze Severní Moravy. Já jako si pana Štefana Harabina velmi vážím. Vím, že je vynikající právník, ale jak říkám, u těchto záležitostí záleží především na tom, jak se to pojme v té dané zemi, protože k tomu, aby jsme postupovali podle toho výkladu, který by si někdo představoval, tak jako neexistuje síla, která by nás k tomu mohla dotlačit. Pokud bude vládní vůle.
Pokud to neuděláme sami. Přesně tak, pokud to neuděláme sami. No a to je pak na nás jako na občanech, protože prostě ani do Evropského parlamentu, ani do našeho parlamentu, ani do naší vlády se nesmí dostat nikdo, kdo by něco podobného jako dělal. No a když mluvíme o tom, jak to zlehčuje pan Andrej Babiš, který je napojen, řekl bych, životně důležitou cévkou na Evropskou unii, no tak je úplně jasné, jak bude chodit, jak bude ta vláda postupovat ve prospěch Evropské unie, a Evropská unie chce v podstatě, řeknu to teďka tak, jak se to říká, naplnit Kalergiho plán a přijmout sem co nejvíc uprchlíků. Dokonce se je schválený plán a po připomínkách nějaké komise evropské, že spočítali, že Česká republika by byla schopna územně pojmout 68 milionů uprchlíků. Ne, jako já bych tohle opravil, já jsem se na to díval, tohle je z roku 2009, byl to úkol, který opravdu zadala Evropská komise nějakému think tanku nebo nějakému institutu. Ten institut to vypracoval, oni jim to zaplatili, dokonce to vypublikovali s tou poznámkou, že to je jenom jako studijní materiál. Podle mého názoru by zavřít měli ty, který tenkrát odsouhlasili to proplacení, protože ten institut to vzal tak, že se podíval na rozlohu jednotlivých zemí, vynásobil to počtem obyvatel, který by tam mohli žít. Takže u nás to bylo jenom 68, ale ve Švédsku by podle nich mělo žít nějakých 128 milionů dalších. Takže ano. Samo o sobě je to nesmyslné. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zde Pepek v Podolí. Zdravím pana redaktora Kapela i pana Vaštu, ale nicméně optimismus pana Vašty mě přivádí v úžas. Já jsem asi tak stejný pochybovač jako pan Kapel, jako pan Harabin, a k tomu ještě mám jeden argument ke své skepsi, tak když to není závazný, tak proč to podepisovat? Já děkuji za odpověď, děkuji za velice hezký pořád a utíkám poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. No, ta otázka se tam samozřejmě naskýtá. Je zajímavé, že v tom jednom případě se argumentovalo, to znamená v tom migračním paktu, se argumentovalo tím, proč když to není závazné, proč to máme podpisovat. V tom druhém případě se poukazovalo na to, že je to v podstatě kontinuální pokračování a praxe, která je tady dlouho a která nikdy nevedla k nějakému problému. To bylo to, o čem jsem mluvil jako ještě předtím. Ale samozřejmě, že ty jako skepse je na místě, ale jako pořád tam zůstává jedna věc, jako smlouvy se dají podepisovat, smlouvy se dají vypovídat, smlouvy se také dají nedodržovat. Ano. A tady další SMSka je od posluchače Adama, a to je o té ruské migraci, o tom jsme mluvili. To už je, v podstatě jsme o tom hovořil. Ano. Takže tam potřebují ty lidi na práci. Já vím, že třeba na východě, na rusko-čínské hranici je tak nízká osídlenost toho ruského území, že jim tam čínské firmy nad ruském území vytěžili spoustu hektarů lesa, aniž by si toho někdo z odpovědných Rusů všiml. Teprve když tam potom někdo přijel nějakou inspekci, no tak se z toho udělala jako aféra, že se to nějak potom to Číňani zaplatili a takové věci. Ale tam oni potřebují dostat lidi. No, to taky, jako je teda pravda, že ta migrace, která je ze střední Asie, tak Tadžikistánu a dalších, tak je docela specifická. Ti lidé tam
v ekonomice sehrávají podobnou úlohu, jako u nás třeba Ukrajinci. Já jsem si, takže zejména pracuji ve stavebnictví, pracuji jako ve všech službách. Já, když jsem tam byl v říjnu na konferenci, tak jsem si všimnul, že třeba na univerzitě jedin, kdo uklízí, pracuje fyzicky, tak jsou migranti ze Střední Asie, protože je poznáte od pohledu. To samé platilo pro ty, kteří uklízeli ulice, pro všechny stavebníky. Pokud jde o tu Sibiř, tak tam zase z toho, co já si pamatuju, tak naopak měli docela strach, aby se jim tam nedostávali Číňani. Takže já jsem třeba letěl letadlem z Moskvy na Kamčatku, čili jsem letěl z Ruska do Ruska přes Rusko. Nikdy jsem neopustil, to letadlo neopustilo teritorium Ruské federace, ale v Petropavlovsku Kamčatském nás čekala pasová kontrola, protože si hlídali, aby jim tam náhodou přes tu Moskvu nepřiletěli nějaký Číňani. Jasný. A ještě jedna věc k tomu problému Ruska. V Rusku platí výnos prezidenta Putina zákazu evangelizace církví. To znamená například, nedodržel to imám, protože v Rusku, jak známo, a Vladimír Putin byl přítomen, když se otvírala největší mešita v Evropě, protože tam mají hodně, 30% obyvatel Ruské federace jsou 20, muslimové. 20? Já jsem někde četl 30, takže jsem rád, že 20. Ale on, ten imám řekl, že ho z názory pana premiéra, prezidenta nezajímají a začal tam dělat tu mši na ulici, jak si klekají a takovýhle věci. A byli zatčeni ti lidé a odsouzeni do vězení. Takže oni se tímto brání těm pouličním demonstracím všelijakých těch muslimů a tomu provokací, jako je třeba v Londýně běžné, že se na Times Square v době největší špičky sejde 200 muslimů a zastaví dopravu a modlej se tam. To by v Rusku možné nebylo. Takže záleží na tom, jak se bude, pane Bašto, asi dodržovat ty zákony i u nás. Tak, jako prostě on nakonec i celý problém té migrace, tak jak vzniknul v tom roce 2015, tak není o těch migrantech, není o té Africe, není o té Asii, je prostě o tom, jakým způsobem některé státy a Evropská unie jako celek přistupuje k dodržování vlastních zákonů a předpisů. A je takový paradox, že země jako Maďarsko jsou v jejich dodržování daleko důslednější než Německo. A ten největší problém, který je s tou imigrací v Německu, je to, že prostě Němci porušují své vlastní zákony. No a takže velmi. Vemte si, že jenom, že teď se v poslední době zvedla ta vlna, feministická vlna toho mýtu, že jo, a jak byly jako děcka, jak byly zneužívaný ty ženský a nám prezidenta Trumpa jsou tam jedna žaloba za druhou, ale přitom běžně si tam muslimové přivezou 9-10leté manželky, žijou s nimi jako manželky a dokonce jim byly přiznaný dávky jako manželkám. Tak kdyby to udělal Němec, a na druhou stranu, pane Bašto, v Německu, a to by mi pan Karel určitě potvrdil z Berlína, v Německu soudili jednoho muže proto, že líbal svoji asi 5letou dceru na ústa. Nedávno jsem viděl fotku Davida Beckhama, toho hvězdy fotbalové, jak toho svého syna, nebo jestli to byla holka, nevím, a oni se z toho na té Anglii mohli zbláznit. Takže to jsou dva takové extrémy. To, co dělají Němci, to se nesmí vůbec nic. Ale to, co dělají ti migranti, ty smějí všechno, ty jsou nepostižitelní. Ne, to je, bohužel. Jako to pak začíná zavánět tím, že bude zavedeno dvojí právo, ano. A končí rovnost občanů před zákonem.
což je jeden z nejdůležitějších atributů demokratického státu. A to je prostě to, co nikdy nesmíme připustit. Ano, přesně tak. Ty Němci by měli proti tomu taky protestovat. Tak dobrý večer, zdravím pana Kapala i pana Baštu. A taky nechápu tu nenávist Poláků vůči Rusům. Samozřejmě Katyně. Ale proč taky tak zuřivě nenávidí Němce? Jo, že oni tak zuřivě stejně ty Němce nenávidí, že je návidí, abych tak řekl, jo? No, ne. Ti jim snad málo ublížili? Ptá se jako, Olga Králová z Dobrnina. Já, když na tohle odpovídám, tak vždycky vysvětluju ten polský postoj k oběma sousedním národům a historickým zkušenostem. Takovou typickou polskou anekdotou, kdy teda vám položí otázku, představte si, že současně Polsko napadne jak Rusko, tak Německo. Proti komu si myslíte, že budou Poláci bojovat jako první? Odpověď zní, proti Němcům. Podle zásady napřed práce, potom zábava. Jo, takže prostě tam je to v nich. A zase po těch dlouhých staletých historických zkušenostech, které byly, my si vůbec neumíme představit, co třeba Poláci zažívali za druhé světové války. Ale tam byl ten problém mimo jiné v tom, že třeba když vypuklo povstání ve Varšavě, tak prostě Stalin ho nechal zmasakrovat, protože ho vedli ty, o kterých by věděl, že se s nima nedomluví. Takže nechal, aby je pozabíjeli Němci. Že jo? A to je prostě věc, kterou ti Poláci nedokáží zapomenout. No jinak na druhou stranu, ale zase vemte si, že Beckova vláda vyjednávala do poslední chvíle s Němci. Tak Poláci uzavřeli ne pakt. Poláci uzavřeli pakt s Německem úplně stejný, jako byl pakt Molotov-Ribbentrop, ale už ve 34. roce. Ale oni do posledního dne, toho ještě 29. srpna 1939, to je 1. září 1939 tam vlítli, tak posílali notu, že půjdou společně do boji proti Sovětskému svazu. No. A oni je tam nechali čekat. Já mám knížku o tom, jo? No. Všechny tyhle ty smlouvy a to. Takže Poláci do posledního dne před vpádem nacistického Německa, tak snažili se jako spojenci jít proti Rusům. Takže ta nenávist těch Rusů a teda těch Poláků k Rusům je veliká. Ale na druhou stranu zeptám se, pane Bašto, proč se ta nenávist neobrací i proti ukrajinským banderovcům? Já jsem nedávno četl těch Poláků. Já jsem tam nedávno četl strašlivá zvěrstva, co tam ty banderovci dělali. No tak jako nedávno natočili film Volyňský masakr. Mám tady knížku. Který dokonce se objevil i v naší televizi. Hmm. Sice na tom programu ČT Art a šel někdy v noci a protestoval proti tomu ukrajinský velvyslanec v Praze, který je tady. Jako na okraj, jako Poláci v tomto ohledu nějak nezapomínají. Nezapomínají. Tak tady mám další. Dobrý večer, vážení. Smrt vojáků v zahraničí je smutná. Ne zcela korektně se hovořilo o hrdinech, jako těch našich zahraničních vojácích. Nyní zahynuli hrdinové všedního dne horníci, které si vzala šachta. Z nimi slova Charlesa Bronsona v Sedmi statečných, když chlapcům z vesnice vysvětluje, že pistolníci nejsou hrdinové. Ti hrdinové jsou jejich otcové, co každý den tvrdě pracují. Vnímáte to stejně nebo podobně? Vyjádřete, prosím, i za posluchače soustrat s rodinám a blízkým těch, co zahynuli. Díky, Jirka z Pardubic. No tak s tím mohu jenom souhlasit.
k těm projevům soustrasti se připojuji, stejně jako pan kolega. A jenom chci říci, že nedávno jsem si čet nějaké povídání Tomáše Garrigua Masaryka o hrdinství, kdy on mluví o tom, že hrdina není tolik ten, kdo za něco obětuje svůj život. Hrdina je ten, kdo za to, o čem je přesvědčený, každodenně tvrdě pracuje. Ano. Ano, protože to je... A to máme, tohle to máme jako takovou dlouhodobou tradici od založení Československé republiky. Ano, já se připojuji panu Baštovi a vyjadřuji úctu a smutek nad těmi horníky, které, jak krásně bylo napsáno, si vzala šachta, protože tito lidé zahynuli smysluplně, protože pracovali pro tento stát. A ti naši vojáci, je to smutné, že mladí lidé zahynou, ale oni tam brání zájmy někoho jiného, ne České republiky. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vašeho hosta a ráda bych se ho zeptala. Kdyby bylo v Česku nejhůř, dá se emigrovat do Ruska? Zdraví posluchačka Pavlína. Kdysi to zkoušeli, zejména pak v 19. století a pak někdy ve 20. letech, a ty výsledky, jak jsem pak mohl mluvit s potomky těch lidí, nebyly zase tak uspokojivé. Takže pro Čechy emigrace na východ asi není úplně ono. No, já bych to ještě, já už jsem se o tom přemýšlel, pan Vašto. Vzhledem k faktu, že my jsme dneska stát nepřátelský vůči Ruské federaci, protože jsme členy Severoatlantické aliance, což je útočná ozbrojená pěst Spojených států NATO, tak oni by ty Rusové možná brali ty naše žádosti o politický azyl docela pozitivně, protože by ukazovali, že oni jsou tou demokratičtější, lepší zemí než státy, které jsou združeny v tom paktu NATO. Jo, ale já jsem mluvil o té praktické stránce. Ano, já vím, já jsem nespochybňoval tu praktickou stránku, já jsem to říkal, že takhle by to mohlo působit. Další SMS-ka tam byla zase o tom vysvětlování právních aktů podle Harabína, o tom jsme se tady bavili. Tam se jednalo o to, že to je na základě dobrovolnosti, ale odpověď by byla naprosto stejná. Jestliže náš stát a jeho premiér nebude chtít porušovat české zákony, tak by tento pakt byl nezávazný. Ano. Pokud by je chtěl porušovat, nebo bude porušovat, tak je úplně bezpodmínečné. Je jedno, jestli jsme to podepsali, nebo nepodepsali. Jo, takhle bych to asi viděl já. No. A pane Bašte, co si myslíte, jak se ten náš pan premiér k tomu postaví? Já to nevidím dobře. Ale jako ono, oni mu říkají, že je populista, čili dělá to, o čem si myslí, že to lidi chtějí. A také především velice dobře ví, co lidi nechtějí a co by mu zlámalo vás. Takže on, to by musel být jako v hodně špatné situaci, aby něco podobného mohl udělat. Jo, to je, jako já to nechci přehánět, ale tak, jak znám situaci i dlouhodobě historicky pod Prahově, která je tu, tak něco podobného je politická sebevražda a to on neudělá. Na druhou stranu, on úplně, to máme přesně od poslanců, kteří tam s ním spolupracují, on třeba řekne svým podřízeným, udělej to tak a tak, a potom, když ten člověk to tak udělá,
tak on řekne, já jsem to nebyl, já jsem to nechtěl, on to udělal. Tohle přesně udělal pan Babiš panu Petříčkovi. Já pana Petříčka vůbec nemusím. Myslím si, že pan Petříček je jeden z... Ne, jeden. Vůbec nejslavší ministr zahraničí od vzniku samostatné republiky. Zlé jazyky mu přezdívají místo držící, protože si myslí, že tím skutečným ministrem je pan Poche. Ano, ano, přesně tak. A on taky vydělá všechno, co říká Poche. Tak, on se najednou, pan Babiš, a to je moje otázka, co tomu říkáte, najednou ozval a řekl, ale pan Petříček to podepsal proti usnesení vlády, ten pakt o těch migrantech, teda uprchlících, a Petříček zase prohlašoval na svém Twitteru, že on konal přesně v intencích usnesení vlády. Tak kdo lže, pan Petříček nebo pan premiér? Tak jeden z nich přiznávat musí. Usnesení vlády v tomto případě by nemělo být tajné, takže se pak dá dohledat. Mělo by se dát dohledat. Pane Bašto, protože se nablíží závěr, já bych vám chtěl poděkovat za celoroční spolupráci se Svobodným rádiem. Chtěl bych vám popřát, ať se vám vydaří sváteční vánoční dny, abyste byl v klidu, abyste je prožili s paní bez jakých stresů, bez nějakých rušivých momentů. A do nové herby, které mi to nějak přijde, do nového roku bych vám chtěl popřát hodně zdraví a pracovního nasazení, abyste psal ty krásné články a čas od času se o tom rozdělil i tady u nás v rádiu. Děkuju nápodobně a přeji jako také všechno nejlepší posluchačům. Tak vážení posluchači, já se s vámi dneska loučím a my se uslyšíme ze studia Beta opět v neděli v tradičním pořadu a potom si přečtěte program na vánoční svátky, protože tam dochází k určitým změnám právě kvůli těm Vánocům. Takže já se s váma taky loučím, ještě jednou přeju panu Baštovi všechno nejlepší a šťastnou cestu od nás ze studia domů. A vážení posluchači, vám, abych se vám v podstatě další pořady Svobodného rádia líbily tak, jak dosud. Dobrou noc.